Je to byl pocit? Ne, půjdem spát, už půjdem spát. Ježma, to je hrozný průser na filmovce tohle. Jaký to byl pocit? No, špatný to byl pocit, ale to je zase o pocitech, že jo? To není o víře. Přicvaním myslím na něco. Na něco, co mám rád. A co máš rád? Na něco, co chci hlavně. Třeba je to... Teď je to blbý, jako říkat, ale je to třeba moje bývalá přítelkyně. Já se nesmím, já jsem hrozně vážný člověk. Já těch snů měl spousty, ale nejhorší je se vždycky to zapamatovat. Jako. Nejsilnější minuta. No, tak to je taky jeden z těch jakoby současných. Asi, když se narodila dcera taky, a to už je asi 27 let, ale současný, ze současné doby je to vnuk, no, který mi dneska dluží 2 důchody. Věříš v něco? V nic. Proč věříš v nic? Jsem ateista. A proč jsi ateista? Nevěřím v nic. Nevěřím v to prostě, že něco je potom. Ale podle mě víra, nebo jakákoliv víra, a já jsem to říkal kolikrát, a jestli to vy někdo z vás popřete, tak jste hrozný sráčové, protože vás nemám rád. Ale víra a nejlépe křesťanství je největší lež v dějinách lidstva. A já bych hrozně chtěl takhle poplácat po rameni tomu týpkovi, který to vymyslel. A on si teda asi říkal Ježíš, očividně podle Bible, ale tomu bych chtěl tak poplácat po rameni, protože to byla skvělá lež lidstva a hrozně tomu věřej už hrozně let. A hrozně mě to baví, hrozně století a hrozně mě to hrozně baví, fakt mě to baví. Jako. A prostě podle mě to nemá logické vysvětlení, nic z toho nemá logické vysvětlení, nic z Bible nemá logické vysvětlení, podle mě. A Bibli jsem čet, Nový i Starý zákon, nedokážu citovat, to, ale čet jsem to a prostě nemá to logické vysvětlení, podle mě, vůbec, v dnešní době. Hele, jsem asi jako medvěd, jsem schopnej spát třeba 16 hodin denně. Dneska jsem spal jenom blbejch 6. Takže jsem si vyspal špatně. O, tak jak se to veme, mám sebou kamaráda a jsem v dobrý společnosti, takže se to nuluje. No někdy jo, nevím, někdy se mi zdá pošukání, někdy se mi zdá, že mě po lese honí černá puma, i když pumy jako nejsou černý, ne, to je nesmysl. Prostě zdají se mi různý sny, zdají se mi sračky. Já myslím, jakože v téhle republice, já nevím, kdo by byl šťastný, tak to musí být naprostý šílenec. Já mám kamarády, nebo jo, prostě mám rodinu, svoji, kterou mám rád, takže tohle jako v tomhle směru jsem šťastný. Jo. Teďkon třeba dělám na pile jako on, jo, ale jsem spokojený. Moje ono je to v životě to, že mám skvělou rodinu. To je všecko, co mám povedat. Je. Jako kurva dobře vychádzam s tatom. No, chcel by som rodinu, prečo kdo by nechcel rodinu, je. Ano, já jsem kresťan a verím, je. Som vychovávaný tak. Prostě sen je oženit sa u mňa. A spraviť kurva fest na 30. oslavu. To je. Budem oslavovat, pozývám vás. Mám, já toho na srdci strašně moc. A co byste potřebovali vědět? Já jsem šťastný, teď mám paní krásnou, mám krásnou, to můžu jako do kamery. No. Hele, vy se mě uděláte blázna, ale ne? Ne, tak život je krásný, ne? Asi každý by si to měl užívat tak, jako asi, jak má být, ne? Díky za každý dobrý ráno, jak se říká, jo? Ale si myslím, že někdo na to má nějaký rozum, že se dáme jdou utrápí, nebo jak je to blbost. A jako mě, ale to vám řeknu asi mimo toho, jak tohle víte. Ne, tak to bylo tenkrát, jako to bylo, no to nechci jako říkat do toho. Mimo to? No, nebo někdy jinde, ne, před lidma. Jo. Vám řeknu jako bokem, ale to byla tenkrát taková ta první školní láska, jo. Jako v Blázinci, tam z vás blázna udělají, jako tady v Písku. Tam třeba jako terapie byla to, že jsem srovnal korálky. A když jsem řekl, že nejsem blázen, to tady říká každý. No, ale po dvou dnech prostě jsem šel zase to a vyrovnat se s tím a teď mám leničku mojí a svatý klid. Je to krásný, jako plánujeme dítě. Jo. Miluju spánek a já jsem hrozný noční tvor, takže já ráda spím dopoledne.
Že spíš možná přes den, ne? No většinou přes den. Většinou přijdu domů z práce, nemůžu usnout. A třeba do 12, do 2 spím. Zrovna se mi zdál včera hrozný sen. No, čepovala jsem tady asi 10 sudů kozla. Tady seděl pán, koukal na mě. Já jsem byla úplně vyřízená z toho, že to nějaká kontrola. On potom říkal, já jsem vrchní sládek a postupujete do dalšího kola. Já říkám, tak fajn, protože jsem jako prošla asi jako barmanka. Takže mám taky pracovní sny teď momentálně. Po nějakých životních zkušenostech mám problém so spánkem. Ne, to by som radšej nerozvíjal. Ty mi nesar, nebo ti ten mikrofon rozkoušu, vole. Řekněte mi něco teďko spontánního, co vás teďko napadlo. Nic. Co tady děláš dneska? Dneska piju a užívám si života. Když mám čas. A máš čas? No moc ne, no. Hodně pracuju, brigády a tak dále, abych uživil rodinu, takže... Ale jinak, když mám čas, tak rád spím. Spíte rád? Spím, no. A často nebo proč teď nespíte? A protože leju. Já jsem byla šťastná, když jsem udělala státnici, pak jsem přišla se svými kamarády, kteří tady pracují v Písku v nemocnici, už zase tak šťastná nejsem. Když jsem zjistila, že práce doktora je naprosto příšerná, vyčerpávající a fakt těžká. A je to obrovská zodpovědnost, což jsem jako věděla, ale když si právě nejlepší kamarád po času stěžuje, že se fakt bojí, že někomu ublížit, tak to člověka nepotěší. Po víkendech jsem šťastný, no. To jo. To začíná jiný svět, zábava, fotbal. No, a ty jo, na to je Aho. Super. To je Jarno, tu báku tady. Jo, dám, pojďte, báku. Pojďte. Jooo! Ty vole. Jo. Já měl i ty erotický, že jo, jasně. Ty si asi nepamatuju, vyloženě. Já jsem našel mrtvolu v paneláku. Paneláku ve sklepě dole, vykopal jsem jí, vytáhl jsem jí, dělal jsem to někde v noci prostě a měl jsem z toho strašný strach, že se na to přijde a že zřejmě jsem to zabil já, tak to byla jedna třeba. Druhý jsem byl, že jsem, a ten byl intenzivní, ten trval 3 měsíce třeba, že jsem někoho srazil v lese, v autě a abych zahladil stopy, tak jsem ho otáhl do toho lesa a v tom lese jsem ho zakopal. A opakoval se mi ten sen každý den. Tak dlouho, že jsem z toho byl úplně vystíhovaný, úplně na nervy a začal jsem tomu sám věřit, tak, že se to fakt stalo. A po 3 měsících už jsem to nevydržel, už jsem se budil spocený v noci, prostě úplně strachy, až jsem oslovil tady svého nejlepšího přítele a zeptal, svěřil jsem se mu, řekl jsem mu, hele, mám takovýhle trauma, je možný, aby se něco takového stalo. A on mi na to tenkrát řekl, že jako rozhodně ne, že teda by za prvý o tom věděl, že jsme spolu trávili hodně času a za druhý, že prostě to možný není, jo. Takže já jsem od té doby ty sny jako by mi přestaly. No rozhodně zdají se mi sny, které se mi docela dost stávají, to. A zdal se mi sen, že normálně vstupuju do nějaký haly, kde je prostě zelený linoleum a stojí tam týpek, který má prostě kudrnatý vlasy. A za pár let, když se naši fakt rozvedli, tak jsem přišla do baráku a normálně jsem šla a bylo tam chodba, zelený linoleum a týpek s kudrnatýma vlasama, ne? A to bylo strašně drsný prostě. A ty vagola, to je blbý na kameru vyprávět sen. Mám i erotický sny. Byla jsem někde na pláži, omývala mi voda a přišel prostě nějaký mladík a jak mě omývala ta voda, tak mi políbil. Ale to je strašně romantický, to je takový... Ne, spíš romantiku mám, no. Takovou ležernou erotiku tam máš. Čau, čau. Zpátky, tam máme pro vás speciální písničku. Nahoře. Opravdu speciální na vaše téma Ježíš a křesťanství. Ale musíte zpátky do Harleje. Dál jsem si zahrát. Do tebe Ježíši. Jedná do tebe Ježíši. A největší lež, kde jdáš nic to by, debilové. A že se díváme na líbí. Mladíčko, ty mě furt píše, jak mě miluješ a tohle, a já tě miluju stejně nejvíc. Ty jsi strašně hodná, počkej.
Teď mluvím s Bohem. Já nelžu, to je blbost. Přijdu do pekla, ty vole. Vlastně já nevěřím, je to pičovina, vole. To zase ne. Já se mám jako teď můžu říct docela dobře. Jo, tak to vám velmi přeju. A nevím. Co bych chtěla třeba změnit? Například. V životě? Asi práci možná. Jo, baví. Jsou tady skvělí lidi a pokecáš a fakt doň. Taky tu ráda piješ? Ale jo. Někdy jo. Řekněte mi něco teď spontánního, úplně co vás teď napadne jako první. Prvé, jsi sexy. Ne? Jsi sexy, že jsi sexy, skvělá, ale máš málo rokov. Soráč. Moja prvá, teda co mi, že jsem rád, že jsem stretol takuto sexy holku, jako si ty. Ne? Fakt, prepáč, zase nečervené, a čo chceš, já tu pracujem iba, makám tu a zrazu přijde takáto sexy holka za mnou s takýmto mega mikrofónom a ide sa ma čo si pýtať, ne? No čo mám povedať? Pravdu iba. A ja som proste zase slyšel, že sex bez nás, bez lásky je násilí. Takže vlastne tady 80% lidí na planete páchá násilí. No a teď něco krásného, co vás napadá, aby jsme neskončili tak negativně. Asi další pivo. Jo, to je fakt krásná věc. Další pivo je vždycky hezké. Díky moc. Přeji hezký večer. Tak musím k tomu člověku něco cítit. A nejen tak potkat třeba v baru. Pamatuju přesně, jako každý, ne? Tak občas máš sen, který se ti zdá úplně živej. To tak málo být, ale to vidíš, tak, prostě, jako já jsem přišel, tak nefunguje. Vůbec zjišťuješ, že to nebylo. Prostě, že to bude sen. Občas mám vyšší kraviny, že prostě... Musím se někoho mít hrát, aby jsem měl sen. Jaká první otázka, co tady děláš? Tam asi ta láska by měla. Ale pokud by o milování, tam by samozřejmě láska by měla. Dobrý den, Adame. Mluvit o tom, co se jí skutečně zdálo. Jako podle mě...